Tak já vám chci popřát dobré dopoledne. Já si myslím, že to lepší už jste slyšeli, to byl Big Band. Já bych vám řekl jenom pár faktů. Já jsem si myslel a doufám, že to oceníte, že se jedná o takovou malinkatou slavnost, aby jsme si to jenom připomněli, protože to není úplně běžná věc ve městě Vrchlabí, protože to je první nábřeží. Když se zamyslím nad historií, tak vlastně šlo o to, že jsme chtěli to město přiblížit řece a říct, že Vrchlabí je od Labe, a tak jak v minulosti ty stavby se k Labi přibližovaly, tak vlastně teďka ji odkryt. Někdo, kdo si pamatujete, já taky, tak tady byly domy, stavby, a pak tady byla taková divná plocha, která nebyla vůbec hezká. Takže první nápad byl přiblížit Labe. A když jsem se zamýšlel a díval jsem se, jak dlouho to trvalo, tak dobré nápady podle mě zrají 20 let a tohle zrálo také 20 let, protože ten nový most se stavil, myslím si, v roce 1999 a už v roce 1997 existovala první studie tohoto nábřeží. Takže my jsme intenzivně pracovali poslední 3-4 roky, aby jsme to připravili do nějaké podoby. A musím říct, že těch nápadů různých bylo mnoho, od toho, že tady bude jenom parkoviště a bude tady závora parkoviště, až po to, že jsme vlastně nalezli určitý kompromis, aby tady bylo všechno. Takže já jsem hrozně rád a pak bych na závěr chtěl poděkovat všem, kteří se na tom podíleli, že vlastně tady vznikla náplavka, k tomu se ještě vrátím, že tady vznikla vlastně plocha pro odpočinek s tím matem diskutovaným. Uvidíme, co to udělá. Mně se zdá, že to bude fungovat. Pak tady vznikla mezinárodní cyklostezka labská, která vede až do Hamburku. Já si myslím, že by Radek mohl o labské svitě taky něco říct, nebo ne? Nebo Vladimír. To je symbol, který tady vlastně dneska by mohl zaznít. A vznikla tady určitá parkovací plocha, protože jsme si zase řekli, že úplně není možný ty auta odsaď vytlačit, je potřeba tady zachovat nějakou plochu pro parkování, aby se ti lidé, kteří si tady odstaví auto, mohli dostat rychle do města. Takže je to takový kompromis, ale věřte, že to nebylo vůbec jednoduché. Máme velký plán vlastně pokračovat za tou lávkou v tom kulturním triangulu, jak mu říkáme. Takže tohle není konec, tohle by mělo být místo, kde se začnou lidé střetávat a vlastně posouvat se do toho místa, kde je divadelní klub, střelnice, bude možná divadlo v kině a bude Zuška vedle divadla. Takže to je další plán, který je na dlouhý roky před námi, ale tohle to je jeho součást. Takže ještě jednou děkuju úplně všem, děkuju vám, že jste to vydrželi se mnou a budu rád, když ještě společně tady s kolegy pokřtíme, ale to přijde za chvilku, pokřtíme to nábřeží, protože je to první nábřeží, tak to má i svoji takovou novou myšlenku, bude tady křtěno. Děkuju za pozornost.